Vítám vás u 24. magazínu v roce 2015 v regionálním vysílání LTV+. Protože pomalu začíná letní turistická sezóna, tak vám dáme na začátku našeho vysílání vždy nějaký tip na zajímavý výlet. Dnes vám představíme rozhlednu Šance v Jakubčovicích. V našem letním putování po vyhlídkových věžích regionu se zastavíme v Jakubčovicích na rozhledně Šance. Obec leží ve výšce 498 metrů nad mořem jihovýchodně od města Opavy, od které je vzdálena 17 kilometrů. Město Opava koupilo obec roku 1523 za cenu $370 a od té doby byli obyvatelé Jakubčovic poddanými města, tudíž povinnými městu robotovat. Zboží městským zůstaly až do roku 1848. Dnes jsou Jakubčovice městskou částí Hradce nad Moravicí. Dominantou obce je rozhledna Šance. Stojí v nadmořské výšce 522 metrů nad mořem na okraji obce. Je vysoká 15,5 metru, má 60 schodů a z ochozů rozhledny je nádherný výhled na Opavsko, Jeseníky a Beskydy. Rozhledna je dílem architekta Miroslava Slívy a byla postavena v roce 2005. Jedná se o zastřešenou dřevinou stavbu o 4 základních modulech na kamenných pilířích. Výhled pojme kamenolom, Opavu a při dobré viditelnosti i panorama Jeseníku s pradědem a Beskydy s Lysou horou, kde nechybí velký a malý Roudný. Dálce je vidět také ostravské sídliště Výškovice. Název rozhledny vznikl od obranných středověkých tvrzišť, takzvaných šanců, kterých se v okolí obce nacházelo kdysi 7. V dnešní době zůstal pouze jeden s původním stavu. A cože to vlastně šance jsou? Byly to kruhové valy s příkopem, přes který vedla jedna přístupová cesta dovnitř. Přístupovou cestu tvořil pevně zasypaný příkop kolem 3 metrů široký. Tímto příkopem bylo možno přijet nebo vjet až dovnitř kruhu tvrze. Velikost jednotlivých tvrzí byla různá, některé byly v průměru 40 až 60 metrů, jiné možná i více. Během sezóny je rozhledna trvale otevřena a může být příjemnou zastávkou všech turistů i cykloturistů. Tradiční letní akcí na hradě Hukvaldy je dobývání hradu středověkými rytíři. Jedná se vždy o největší akci sezóny, během které se postupně na 3x střetávají obránci a dobyvatelé hradu. Hlavním organizátorem je kastelán hradu společně se spolkem rytířů z Hickenswagenu. V naší první části se podíváme do ležení úpických střelců. Poslední červencovou sobotu proběhl na hradě Hukvaldy 5. ročník dobývání hradu středověkými rytíři. Letos jsme se rozhodli udělat hukvaldskou bitvu ve znamení husických válek, protože tady toto je z historii velice spjato. Takže jsme se rozhodli to dát do roku 1426, kdy opravdu pod hradem byly husická vojska Jana Tovačovského z Cimburka. No a na hradě v té době byl Bolek Opovský, olomoucký kníže. Tento děj se tady v historii neodehrál, ale nic nám teda nebránilo v tom tyto historické postavy použít a udělat tady na hradě tu husickou bitvu. A ona bitva samotná má 3 části, děláme to tak, protože je to pro ty diváky lepší i pro ty účinkující, pro šermující, že tady mají 3x za den bitvu a můžou se tady dostatečně vydobnout a pořádně se tady jako pobít, že to řeknu takhle. Bitva samotná a její vlastně přípravy trvají velice dlouho, připravujeme to půl roku, protože jednak je potřeba vymyslet nějaký ten scénář a potom všechny ty účinkující obvolat, poslat maily, zajistit je, řízím co a jak a samozřejmě připravit nějaké ty rekvizity, třeba tady toto, co je kolem nás, všechno, tak na to jsme dělali zhruba asi 14 dní, jako nebylo to každý den, ale nějakou práci to samozřejmě zabralo, sehnat nějaký ten materiál samozřejmě, pokud možno co nejlevněji, abychom mohli vybudovat toho co nejvíc. No a co tady máme takovou novinku pro letošní rok je právě tady ten prak, co tady přede mnou, ten 7-metrový oblácí prak neboli trebuchet, který jsme stavili letos na jaře, to nám zabralo 4 víkendy, bylo to docela pracné, ale je to plně funkční, jak jsme viděli a pokud, jak víme, tak je to údajně největší u nás v republice, tady je funkční replika. Sedmimetrový prak vám ukážeme později, až v samotné akci. My jsme ještě před bitvou navštívili jedno malé dobové ležení, které se usadilo pod mostem před 3. hradní branou.
Zajímavostí bylo, že mezi členy ležení byli jenom rodinní příslušníci, včetně dětí, účastníků dobývání hradu. My se jmenujeme Úpičtí střelci, jsme z Podkrkonoší, naše skupina funguje od 1983, vznikla na hradě Wiesenburg při vykopávkách a přibližujeme se k husitským válkám. Zajímáme se o husitské války. Je to strašně zajímavá doba, je tam trošku národnostní hrdosti, si myslím, že je to zajímavý úsek českých dějin. A jedna věc a druhá věc je, že kolem nás tam probíhaly boje. Budu na straně katolíků, budu válčit proti husitům. Jeden spěšák z rytířů, budeme v záru těžký páni. Tak naše ležení, máme tady dva dobové stany. Snažíme se o dobový život trošičku, ještě se to nechá malinko vymazlit, ještě tady máme nějaký chyby. Ale takhle by nějak mělo vypadat podle mýho dobový ležení. Já mám oblečení 1420 datace, tak mám škorně nízký, který se používali k honosným věcem. Honosný oblek s dubovým listím, s dlouhýma pachama. Rytířský pás. Nevím, co bych, ostruhy samozřejmě, protože jsem rytíř, takže. Pak máme bojové varkoče. Tak to je bojový varkoč v barvách. To je bojové, jo, pak jsou honosnější, samozřejmě ty vypadají líp. Jo, tohle je vyloženě pod plátovou zbroj mám, jo, takže to je takový. Je to lněný, je to len, to má troš přírodní, jak se dělají lněný. Takže v podstatě takhle to vypadá. Dobyvatelé hradu, husičtí rytíři a zbrojnoši se pomalu scházeli u první hradní brány a obránci se zase řadili za třetí branou. Ještě jsme stihli vyspovídat hlavního zbrojnoše úpických střelců. Naše skupina v podstatě její vyzbrojení obnáší jak lehkooděnce, tak dá se říct těžkooděnce. Celopláty tady teda nemáme jako u nás, nejvíc tady máme polopláty, které vlastně obsahují přední zadní kyric. Komplet ruce s ramenama, jak to tady vidíte. A takzvaně půl nohy. Celý nohy vlastně byly až dolů i s holení kostí s lítkama. Jo, takže tohle je vlastně to nejtěžší, co tady máme. Tamhle má Manfred. To je furt jako půl zbroj, polopláty. Pak tady máme ještě jedny polopláty, které jsou trošku obňaženější, které končí vlastně pouze mají takhle, jak to vidíte, jenom s ramenama, bez rukou. K této zbroji vlastně patří ještě, to je takzvaný Hunsgugel, psí nos, jako helmice. K této půl zbroji používám takzvanou barbutu, to je italská záležitost, tohle je vlastně německá záležitost kompletně a je to vlastně jako jezdec, by to měl být, jo. Tohle je italská záležitost barbuta. Pak tady máme chlapy, kteří jsou lehkooděnci, jako vidíte tadyhle za mnou Jaroše. Ty používali prošívanice, nebo taky vyspávanice. K tomu používali třeba takovýhle klobouk s průzorama. Používali k tomu samozřejmě i klasický husický klobouky, který měli různý tvary samozřejmě, nebyl to jenom takovýhle klobouk. Používali hlavně tyčové zbraně. Tohle je vlastně mlad, který je v současné době upravený samozřejmě pro bitvy, kterých se účastníme, jinak ve skutečnosti ty hroty byly mnohem delší a byly ostrý samozřejmě. Pak to byly samozřejmě různý kopí, cepy, mlaty jiný a tak dále, sudlice. Tady máme ještě další součást výzbroje, to je takzvaný šalíř, to je taky německá záležitost. Těch se samozřejmě dělalo hromada druhů, tohle je šalíř s hledím. Pak se dělali i šalíře bez hledí, pak už se dělali třeba, jo, tadyhle je šalíř bez hledí, to je mladší obdoba, to je vlastně vůbec počátek 15. století, ke kterému vlastně patří celá ta zbroj, přední, zadní kyrys a jak vidíte, tak vlastně ramena nejsou přidělaný ke kyrysu, ale jsou normálně na kůži, přímo na prošívanici, takhle se to dělalo. Plus i tyhle ty myšky vlastně jako náloketní, by se dalo říct chrániče v dnešní době, tak ty jsou taky normálně kůží přímo přivázaný k výstroji jako prošívaný. K tomu samozřejmě, k tomuhle tomu šalíři ještě patří podbradí neboli takzvaný vous, který válečníka chránil vlastně spodní část.
mohl si ho sklopit, zaklapnout, tomu si dal helmici a byl podstatně solidně chráněn. Ke každý zbroji samozřejmě patří taky rukavice. Tyhle ty rukavice, to je taky ranější období, kratší, patří k této zbroji. Pak se dělali samozřejmě i jiné rukavice, jak vidíte, které byly úplně rozlišné. A to byly tyhle. To už je pozdější období samozřejmě. Jo, ty zase patří, moje ty patří k této zbroji. Pak tady jsou ještě jedny rukavice, ale to je v podstatě stejný, tadyhle. A tady samozřejmě ještě jsou další taková záležitost, pěsnice. Tu používá třeba tamhle taky Jaroš vlastně k tyčovce, tady má tu ruku chráněnou kompletně. Pak se samozřejmě dělaly pěsnice i kratší, které byly zakončeny v této fázi, jo, ale byly třeba zase potom v té době pozdější, byly delší jak rukavice, tak pěsnice. V té první třetině nebo do první půlky patnáctky se používaly hlavně jednoruční meče a k nim samozřejmě patřily štíty. Byla to taková klasická zbraň, ale spíš příruční, jo? Takže i vlastně i rytíři na koních, dá se říct, používali tyčové zbraně a teprve, když vlastně na sebe, dá se říct, narazili, tak začali používat v souboji muž proti muži kratší zbraně. Tam používali třeba i krátký kladiva bojový, sekiry jednoruční a takové věci. Jo, takže meč v podstatě byl příruční zbraň a měli víceméně bohatí jako rytíři a tak, že jo. Chudí normálně jako lehko oděnci v podstatě meč nepoužívali, neměli. Takže to byly ještě další zbraně, řemdichy, které měly takovýhle koule těžký nebo různý jiné věci. Jo, dále to byly bijáky řetězový, které byly zakončeny buď to takovými většíma kruhama, nebo tam byly takové hvězdice železné, kuličky železné, zvonečky, ano, ale samozřejmě plný, nebyly dutý. No a pak to je jedna klasická zbraň té doby a to je palcát. Těch zbraní samozřejmě bylo ještě víc, protože lidi byli vynalézaví a vůbec vlastně tyhle, bych to řekl, ty chudí vlastně bojovníci, kteří bojovali za svého šlechtice, tak si, dá se říct, museli vytvořit zbraně ze všeho, k čemu přišli. Tam vznikly vlastně takzvané kosy, že jo, různý a tak dále. Cepy vokovaný. Ale nebyly to samozřejmě žádný podřadný zbraně, protože když jezdce na koni, když prostě s tím praštil, tak ho dostal dolů, že jo. Nebo i napadali koně samozřejmě. I těma tyčovýma zbraněma dlouhýma napadali koně, dělali všechno pro to, aby jezdce dostali dolů. A pak ho v podstatě umlátili. Takže jako není řečeno, že když měl někdo plátovou zbroj, takže prostě byl, jak se říká, na koni v tom slova smyslu, neměl šanci v podstatě potom, když se dostal na zem a tyhle ty lehký se na něj sesypaly, tak neměl nárok. Ale do výzbroje skupiny patří také střelné zbraně. To vozíme taky, je to komorové dělo, nebo komorová puška víceméně, patří to do dobu husitských válek, nabíjelo se to do tohoto, což je komora. Nabíjeli do tohohle jenom prach, ucpávku a zapouvalo se to střelným prachem. Komor se zasunula, zaklínovala a pak byla připravená k výstřelu. Cpalo se, do děl se cpalo cokoliv, co našli. Kamení, víceméně se necpalo. Žádné olovo, žádné železo, protože to bylo hrozně drahý v té době. Tak my používáme tady u tohohle děla, máme 4 komory, takže když bylo víc komor, byla obsluha 2 až 3 člena, takže se dalo pálit velice rychle za sebou. My ty 4 komory jsme do minuty schopni vystřelit, takže to vypadalo velice, velice dobře. Pak vozíme sebou jenom takovouhle malou záležitost, tomu se říká organka. Taky tohle je 6-hlavňová, jinak se dělali ještě 8-hlavňový, 12-hlavňový. Pak to vypadalo jako velká pyramida. Dalo se to odpalovat buď jednotlivě, anebo se potom odpalovali v řádu. Takže to je to ruční záležitost, tohle je vyloženě jenom, neřekl bych replika, to je jenom takový naše prohraní. Jo? Ale taky to dává pěkný rány. Zajímalo nás, kolik podobných akcí během sezóny úpičtí střelci absolvují. Když do toho započítám i vystoupení a všechno, tak to je za tu sezónu od května do září, do října 30 akcí minimálně.
Co mají společného nesmrtelný Jan Werich s Joem Galliberem, někdejším senátorem za stát New York? Odpověď najdete v následující reportáži. Malou nápovědou předem pro vás může být, že se jedná o jeden z dílů našeho cyklu, který vám ve zkratce přibližuje výstavu amerických historických vozidel Classic American Cars na ostravském výstavišti Černá louka. Všedí normalizovaného Československa se nikdy a nikde nedala přehlédnout zářivá a všude jaksi vyčnívající osobnost herce a spisovatele Jana Wericha. A to i když kráčel Prahou pěšky. A teď si představte, že by na vás zatroubil ze svého gigantického bouráku. Ano, přesně toho, který si právě prohlížíte. Tak právě se nacházíme u vozidla Dodge Polara z roku 1967. Tento vůz je zajímavý tím, že jezdil po českých silnicích už za doby minulého režimu a dle sdělení pamětníků tenhle vůz vlastnil herec Jan Werich. Musel to být tehdy zajímavý pohled na obřího Dodge Polaru, jak se proplétá uzonkými uličkami kampy, kde Jan Werich bydlel. Z provozu byl vůz odstaven až v roce 1987, čili 7 let po mistrově smrti. Po revoluci byl vůz předán dědicům po panu Werichovi a nějakým způsobem se dostal až k nám do sbírky na Severní Moravu. Tohle auto je zajímavé tím, že už je v Česku jedno, jediné, pouze tohle auto, tohle typu, tohle modelu. Je to čtyřdveřový sedán. Ten vůz je zajímavý svou historií, ten vůz je zajímavý samozřejmě svým provedením. Pokud se podíváte na zadní lampy, tak zjistíte nebo uvidíte, že vám připomíná křídla od motýla. Jen o kousek dál v prostoru pavilonu A trůní další vozidlo významného majitele. Unikátní navíc tím, že takových jezdilo a jezdí po celém světě jen pár. Dalším unikátním vozem na výstavě American Classic Cars je za mnou stojící vůz Stutz. Je to vůz, který byl vyráben pouze ruční výrobou a na objednávku. Výroba započala v roce 1969 a skončila v roce 1983. Za tuto dobu bylo vyrobeno necelých 600 kusů tohoto vozu a tenhle konkrétní vůz pochází z roku 1975. Prvním majitelem tohoto vozu, který si ho objednal a vlastně koupil, byl senátor státu New York Joe Galliber se svou manželkou Emou, který tento vůz užíval až do roku 1996, kdy zemřel. Poté ho zdědila jeho dcera, slečna Galibrová, a poté byl vůz v roce 2005 zakoupen přes obchodníka s historickými vozy a luxusními vozy ve Spojených státech sem na Severní Moravu a je součástí sbírky historických vozidel, amerických historických vozidel zde na Severní Moravě. Do dnešní doby tohoto typu vozu jezdí necelých 300. Toto auto je opravdu unikátní. V době pořízení v roce 1975 tento vůz stál 41 tisíc dolarů. Tím naše prohlídky výstavy Classic American Cars na Černé louce ani zdaleka nekončí. Jsme sotva za polovinou, takže nám zachovejte přízeň a tématem příštího dílu se nechte překvapit. V dalším povídání s inženýrkou Hanou Bláhovou budeme pokračovat v tématu velmi citlivém, a to očkování, které je u nás, jak všichni ví, povinné. Kdybych patřila mezi ty maminky, které sice pro jistotu dítě chtějí očkovat, ale chtějí ho očkovat, až to pro něj bude bezpečnější, v jakém věkovém rozmezí byste to doporučila? Nebo jako, jak zkušenosti ukazují, kdy je ten imunitní systém dostatečně vyvinutý na to, aby nebyly ty... Rozhodně bych neočkovala miminko do jednoho roku věku. Rozhodně ne. Vy jako matka, pokud kojíte, dáváte dítěti protilátky na většinu onemocnění. A je to například očkování proti obrně, očkuje se živým virem. Kdysi do 53. roku se očkovalo neživou sálkovou vakcínou. Bůh ví, proč z nějakého důvodu se jim to nezdálo dost dobré a očkují živým virem. A já tady potom řeším spoustu roztroušených skleróz. Trojkombinace, zarděnky, spalničky, příušnice, to je opět očkování živými viry. Pokud jsou to mrtvé viry nebo bakterie, i dá se to připustit, ale dítě tříleté, čtyřleté nezvládne tři viry, tři živé viry najednou a je to ještě navíc i zbytečné. Například spalničky jsou velmi lehké onemocnění,
které projde dítě za 14 dní a má vytvořeny trvalé protilátky. Matka s ním pobyde 2 týdny doma, dítě má teploty a pupínky, to je všechno. Není důvod proti takovému lehkému očkování, lehkému onemocnění zavádět očkování, ale důsledky, když se tento virus dostane na nervovou soustavu, můžou být katastrofální a můžete si právě v lékařské mikrobiologii přečíst, že když se pitvají mozky lidí s Alzheimerem, právě zarděnky, spalničky se najdou v mozcích těchto nemocných lidí. Když už tady máme možnost odmítnout tu vakcínu, máme i možnost si vybrat, jestli si budeme očkovat tou živou nebo mrtvou kulturou? Ne. Vakcíny jsou hromadně nakupovány a pediatr nemá příliš volby, ale máte možnost domluvit se s ním, že si zařídíte single vakcíny, musíte je ale platit. Myslím si, že je zbytečné, aby chlapečci byli očkováni vakcínou proti zarděnkám a anglický lékař Andrew Wakefield už před řadou let prokázal, že právě zarděnky způsobují autismus, konkrétně zarděnky, byl potom bez práce a pochopím, proč by se chlapečci měli nechat očkovat proti příušnicím. Jde o to, aby později byli plodní, kdyby prodělali příušnice v dospělém věku, mohlo by se stát, že nebudou plodní, stejně tak to platí u zarděnek a děvčátek. Takže bych pochopila, že se děvčátka budou v pozdějším věku, dejme tomu už školním, očkovat proti zarděnkám single vakcína a chlapečci proti příušnicím single vakcína. Tuto vakcínu si musí rodič zaplatit, ale je to v řádu stovek, není to nic strašného. Zbytečná je vakcína proti spalničkám a zbytečná je trojkombinace na to, že hexavakcíny. Máme jednoho autistu i po hexavakcíně. Já vám děkuji za rozhovor. Pro dnešek se s vámi rozloučíme a příště zase někdy třeba se budeme těšit s paní inženýrkou. Nashledanou. Děkuji za pozornost. A to už bylo v našem 24. magazínu Plus regionální televize LTV Plus v roce 2015 všechno. Naše vysílání můžete kdykoliv zhlédnout na internetové televizi na stránkách www.ltv-plus.cz. Já se s vámi loučím a u dalšího týdenního vysílání magazínu Plus v regionální televizi LTV Plus. Nashledanou. V pořadu nazvaném S kamerou na cestách se věnujeme cestopisným dokumentům amatérských i profesionálních filmařů. S Petrem Součkem budeme poznávat krásy Madagaskaru. Vydáme se kánojí po řece Ciribihina. Ráno je opět modrá obloha a nepochybně se chystá pořádné vedro. Na třídenní plavbu po řece Ciribihina je nutné vzít všechno sebou. Žádné obchody cestou nebudou. Plavba kánojí po řece z Mianbrivázo do Belosur Ciribihina je skoro 150 km dlouhá. Rádo je neuvěřitelná studnice informací o životě na Madagaskaru. Dozvídáme se, že malgaština často používá francouzské výrazy, pokud nemá své vlastní. A během následujících dnů se dozvíme i mnoho dalšího. Pobřežní rákosí je místem, kde je možné najít mnoho chameleonů. Jen je těžké je najít. Splývají s okolím, ale vycvičené oči lodníků a ráda je objeví.
Madagaskar je čtvrtý největší ostrov na světě. Od Afriky, konkrétně od Mozambiku, ho odděluje 400 km široký Mozambický průliv. Ale flora a fauna ostrova má s africkou jen málo společného. První obyvatelé Madagaskaru se sem připlavili na dvojitých kánojích přes Indii a východní Afriku z Indonésie asi před 2000 lety. Lidé z vnitrozemí Afriky se tu usadili až později, a tak dnešní obyvatelé mají smíšený původ. Jejich jazyk, malgaština, je velmi příbuzný indonéskému jazyku malaj. Zvyky a náboženství, včetně uctívání předků, je směsí indonéskou a africkou. Přeci jen lze cestou něco koupit. K večeři by mohly být čerstvé ryby. Zbývá jen dohodnout za kolik. Tak 2000 malgašských ariárů bude stačit. Tady přistaneme na oběd. Rádo má v plánu nečekaně komplikované vaření, a tak budeme mít dost času pozorovat život u řeky. Voda se mi zdá neuvěřitelně špinavá, je kalná, hnědá, Bůh ví, co se v ní skrývá. Skoro by se člověk do ní bál šáhnout, ale dětem, které tu bydlí, to vůbec nevadí. Rádo rozložil svoji kuchyni na pláži přímo u koupajících se pradle. Je sezóna manga. Všude dozrává a jeho spousta. Ještěrky připomínají malé dráčky. Je nakrájena spousta čerstvé zeleniny, přidá se maso zebu a výborné jídlo je hotovo. Tak holky a kluci ještě něco předvedou a jede se zase dál. V 11. století Arabové založili na ostrově první sultana. Jako první Evropané objevili Madagaskar Portugalci v roce 1500.
Britové a Francouzi přišli později a evropští misionáři obrátili mnoho lidí na ostrově na křesťanství. V 19. století si podrobilo království Merina na náhorní plošině většinu ostrova, ale v roce 1895 ostrov ovládli Francouzi a Madagaskar se stal francouzskou kolonií až do roku 1960, kdy získal nezávislost. Kromě různého vodního ptactva, volavek a podobně, se na břehu objevuje i ginifau, jakási perlička s modrou hlavou. Co se to v dálce nad hladinou objevuje za kouř? Jako kdyby hořelo. Proti proudu jede motorová loď, ale vypadá to, jako kdyby opravdu hořela. Vítr často obrací kouř do lodí, je to s podivem, že cestující mohou dojet naživu. Na kánoji cesta ubíhá pomaleji, slunce do hlavy nemilosrdně pere, ale je na ní klid a ticho. Až cesta dolů po proudu skončí, lodníci se obrátí a pojedou proti proudu 7 dní zpět. Proto jedou dva, v jednom by loď dopravili zpět do Myanglivazo jen těžko. Na noc se postaví stan na široké písčině v řečišti řeky. Večer nikdo netušil, že v noci přijde tropická bouře s prudkým liákem, hromy a blesky a silnou vichřicí. Stany sice neuletěly, ale jedna loď zmizela. Odnesla ji voda po proudu a tak jedeme dál, trochu přetížení. Na Madagaskaru nežije příliš mnoho druhů divokých zvířat, ale jsou tu především lemuři, kterých tu žije na 20 druhů. Tady poznáme dva z nich. Vysoko v korunách stromů, na břehu řeky jsou bílí lemuři sifaka a lemuři hnědí. Kromě fosy madagaskarské na ostrově vůbec nežijí dravé šelmy. Fosa je noční, malá cibetkovitá šelma. Malgaše ztráta lodi noční bouří příliš nevyvedla z míry. Asi se to stává a loď opravdu po půl dní cesty o desítky kilometrů dále po proudu na písčinách opět našli. Z levé strany řeky přitéká zurčící neuvěřitelně čistý potok. Bude tam prý i vodopád s jezírkem. Je to vítaná možnost protáhnout si nohy procházkou a určitě se osvěžit koupelí v chladivé lázni. Ve skalních výklencích a jeskyních na srázných stěnách hnízdí kolonie netopírů.
Lidé tu žijí velmi jednoduše. Chatrče z rákosu a listí. Všechno si vypěstují a jediným zdrojem prostředků je pěstování trochy tabáku na úzkých políčkách podél řeky. Ten jednou za čas prodají. Okolí řeky rostou dva druhy baobabu. Jsou to Adansonia foni a Adansonia za. The color of the trunk is grape and the trunk is called convertible lotus. And it's bigger than the two species. Mohutnější druh těchto stromů, Grandidieri, který má šedý kmen pokrytý množstvím tobolků, uvidíme zítra. Lesů zbývá na Madagaskaru už jen málo. Na mnoha místech stoupá kouř. Důvodem je potřeba stále více zemědělské půdy a výroba dřevěného uhlí. Čeká nás poslední úsek cesty. Na strmých březích řeky se spousta vodních ptáků vyhřívá v raním slunci. Kilometrů dolů po proudu řeky Ciribihina se chýlí ke konci. Na vydlabané kánoji pod nemilosrdně pálícím sluncem to není zrovna málo, ale stálo to za to. Na břehu už čeká auto, odveze nás za dalšími malgašskými dobrodružství. Dnešní cestování s kamerou v regionální televizi LTV Plus končí. Naše vysílání můžete kdykoliv zhlédnout na internetové televizi na stránkách www.ltv-plus.cz. Já se s vámi loučím a příští týden na shledanou.